500 svítících dronů, ozářená večerní obloha a obrazce symbolizující hrdost a historii. Ukážeme vám, jak se připravovala největší dronová show v Česku. Tak si na to počkejte. Víkend pokračuje už za chvíli. Létajících strojů. I tak by se dal nazvat český rekord v oblasti dronů, který se letos uskutečnil v Hradci Králové. K vidění byl například příběh historie města nebo známé stavby a pohled na ozářenou oblohu byl doslova dechberoucí. Co všechno bylo na nebi k vidění, nám prozradí kolega Jakub Urbánek. 500 svítících dronů, ozářená večerní obloha a obrazce symbolizující hrdost a historii. Tak vypadala největší dronová show v Česku, která se konala v Hradci Králové. Záminkou pro vytvoření dronové show byly oslavy 800 let města. Přípravy dronové show pro nás byly docela náročné, protože vlastně, když se do takové přípravy pustíte, musíte nejdřív vymyslet, o čem to bude. Časově nám to zabralo stovky hodin příprav a podílelo se na tom 25 lidí. Dosavadní rekord v Česku byl kolem 250 dronů. Základem bylo vybrat areál s dostatečně velkým prostorem. K tomu posloužil Park 360 poblíž hradeckého letiště. Dronová show potřebuje určitý prostor, to je samozřejmě dáno počtem dronů. My jich máme 500. A tam se v podstatě platí pravidlo 1:1, takže máme půl krát půl kilometru prostor, který je ten bezpečnostní. Takto velký prostor je potřeba, aby měly drony odkud vzlétnout a kam přistát. Zároveň musí létat v dostatečné vzdálenosti od lidí kvůli případnému pádu. Je to 500 mini počítačů. Každý dron váží 1,5 kg. Jen pro představu, světový rekord v největším leteckém obrazu s téměř 12 000 drony se odehrál v letošním roce v Číně. Kromě technických požadavků je důležitá ještě jedna věc. Tu ale zatím žádný z počítačů ovládat neumí. Hlavní podmínkou toho, aby taková show mohla být, je úplná tma. Takže počkáme, až se setmí a potom poletíme show, která bude mít délku zhruba 9,5 minuty. Drony jsou řízeny počítačem a celá show je dopředu naprogramovaná. Proto bylo potřeba důkladně vymyslet, o čem to celé bude, tedy co lidé uvidí na obloze. V tom konceptu dronové show jsme se snažili vycházet jednak z ikonik, jako ikonických staveb města, které jsou takové dominantní, když lidé i přijedou jako návštěvníci do Hradce. Zároveň jsme chtěli také z historie připomenout významné události, které během těch 800 let se v Hradci odehrávaly. Z architektonických památek mohli diváci vidět například katedrálu svatého Ducha nebo Bílou věž. Jedním z významných obrazů je také řeka, soutok Labe a Orlice, který je také dominantou Hradce Králové a byl tady už daleko předtím. Vše je připraveno, můžeme to odstartovat. Vzdejme dnes společně hold královskému městu Hradec Králové. Byla jsem nervózní, jak to všechno dopadne, protože ty přípravy byly opravdu velké. Ale mám obrovskou radost, že i ten text, i Viktor Price, i celá ta dronová show zarezonovala a zasáhla nás někde i u srdce, protože celá ta 800 té oslavy, to je náš srdeční vztah tohle městu. Hlavní ale bylo, jak se show líbila divákům. Bylo to moc pěkný. Přijel jsem speciálně kvůli tomu, abych to viděl. Jo, a rozhodně nelituji. Moc jako dobrý, jako byla jsem ráda, že jsem tady. Já jsem tady ještě nebyla, já jsem to moc udělala, já jsem říkala, že jsem nebudu chtít, ale jsem moc ráda, že jsem tady přišla. My jsme se sem přestěhovali, takže bylo krásné vidět tam tu DNA, když bylo z DNA se tady nehodíme, ale můžeme ji získat. Tak to bylo hezký, to jsem urodila slzu, že teda patříme taky do toho Hradce Králové. Hrdost, vzpomínky, ale i dojetí. To všechno dokázalo vytvořit 500 svítících dronů. Show, která ozářila nejen oblohu, ale i tváře hrdých obyvatel města, které po staletí bylo domovem králů a královen. A to už bylo z dnešního víkendu úplně všechno.